Jak jsi zatím spokojený s ohlasama od lidí na první merch VR Nobody? Super, zatím to vypadá fakt skvěle, překvapilo mě, že tady lidi čekali před šestou a otevřeli se dveře, oni se sem jako vtrhli a začali si brát ty věci, vůbec jsem nečekal, že to bude takový, takže jsem fakt rád a ohlasy jsou nejenom z Prahy a nejenom tady z toho eventu, ale hlavně se ozývají lidi jako ze Slovenska a z celé republiky, takže jsem fakt šťastný. Kolik cca lidí ty psalo tvojich kamarádů, že chtějí odložit věci? Všichni chtěli fuck everybody else Mekinu, úplně všichni. Já taky. Co vlastně trvalo, proč trvalo tak dlouho, že merch je až teď? Že jste mohli asi vidět, že lidi už by to chtěli dávno, ale je to až teď, tak proč? Dobrá otázka, no nevím, první jako ty dva roky jsme si říkali, že na merch je asi moc brzo a nevěřili jsme, že to může někoho zajímat. A najednou byly customy a už jich bylo fakt hodně, že spoustu lidí si to tisklo, to logo na záda, na prsa, prostě čepice si nechávali vyrábět a tak dále. Tak jsme si řekli, že asi je často rád dohromady, no. Mělo to být původně dřív, někdy na podzim, nakonec to vyšlo až teď. Měli jsme nějaké řešení ještě s výrobou a tak, ale jsem rád, že je to venku. Teď se vrátíme trochu do minulosti k Pilsiho albumu. Hypeu, je to minulost už. Tam máš produkci vlastně na jednom tracku, která není úplně taková, na kterou jsme od tebe zvyklí. A proč se to vlastně takhle stalo? Jsi byl nucený trošku to změnit, anebo takových produkcí máš víc, akorát s nima nechodíš moc ven, takovýhlema. Já mám takových produkcí na dvě alba třeba, akorát s nima moc nechodím ven, protože chystám jedno speciální album na příští rok s jedním hostem, takže je schávám pro něj a hlavně ani není jako, nechce se mi moc dělat takový klasický trapový tracky. Poslal jsem Pilsímu pack, kam jsem dal i pár takových věcí, on si to vybral. Easy like that. A poslední otázka, který ten kus toho merče se ti líbí nejvíc, na který jsi pyšnej? Určitě tady ta basic šedá mikina, miluju šedý mikiny a miluju naše logo a miluju i tebe. Tak díky. My jsme se ptali Jakuba, jak ty jsi spokojený s hypem kolem vašeho prvního merče. Je to super, dorazilo fakt dost lidí, já sám jsem to nečekal a jsem jako šťastný, no vlastně nemám co říct. Potom se zeptáme, proč většinou zpíváš anglicky. Je to, že ti to líp zní, nebo jde ti to líp přes pusu? Ale doteďka to bylo anglicky a nová etapa bude v češtině teď. Takže v angličtině to bylo prostě moje přirozená poloha toho všeho, jak jsem psal ty texty a musel jsem se teď učit jako vlastně psát texty v češtině zase. A ještě nám řekni story, jak jste se potkali s Jakubem a začali se spolu pracovat na hudbě. My už jsme se znali přes Benzone docela zdávna, věděli jsme o sobě a pak po nějaký době Kuba napsal na Twitter, že skání zpěvák a na nějaký projekt, tak jsem se mu ozval a zažili jsme se a udělali jsme nějaký věci. Co chystá VR Nobody do budoucna, jestli nám můžeš nalíkovat trošku? Ale líknu, že to bude teď trošku jinak, že prostě budeme dělat v češtině teď a asi vydáme album v češtině. A jaká věc z toho vašeho prvního merče se ti líbí nejvíc, asi na ní pyšnej? Kdyby jsi měl vybrat jednu věc z toho, kterou bys měl nosit do konce života? No, to je těžký, no, protože jsem je všechny dělal, nebo jako dělali jsme spolu s Kubou ty návrhy, ale jednu asi... Mně se nejvíc líbí ta bunda, asi je taková prostě, je to trošku jiný než prostě všechno, co lidi nosej a za tu bundu jsem rád, že vyšla. A polokošili s dlouhým rukávem si taky vymýšlel ty? Jo, taky jo. Že to moc lidí na merči nemá, tak mě to docela překvapilo, jo, ale no, to super. Jakože s tím nápadem polo košile merch, jsme chtěli polo a nakonec jsme s toho udělali i jako dlouhý rukáv, takže vlastně super. Taky. Okay. Super, díky moc. Díky. Jak jsi zatím spokojený s ohlasama od lidí na to, kolik se prodalo kusů? Jak by lidi mohli vědět, kolik se prodalo kusů? Ty to máš vědět. Ty jsi řekl, jak jsi spokojený s ohlasama od lidí na to, kolik se prodalo kusů. Ne, to a kolik se prodalo kusů.